chrámu Nanebevzetí Panny Marie vystoupil ve čtvrtek 20. října český houslový virtuóz Pavel Šprocl. Koncert měl podtitul To nejlepší z baroka a na programu byly skladby Antonia Vivaldiho, Johana Sebastiana Bacha a Arkangela Corelliho. Jsem velice rád, že se opět po nějaké době vidíme tady u vás ve Staré Boleslavi, v tomto překrásném chrámu, kde jsem již několikrát hrál. Jsem také moc rád, že vás opět na dnešní koncert přišlo takové množství a takové množství krásných, usměvavých lidí. Jsem rád, že se scházíme na koncertě, který má podtitul To nejlepší z baroka. I přesto, že jak jste určitě pochopili, ta první skladba zdaleka nebyla barokní. Nad koncertem převzal záštitu starosta města Vlastimil Picek.